Je tady pan Odvárka, prosím? Je, tak je to dobrý. Tady mám tři krátké zprávičky. Jedna je, jak zahájil úterní zasedání hradeckého zastupitelstva primátor Hradce Zdeněk Fink, když oznamoval dubnovou návštěvu hlavy státu, tak řekl, přijede Zeman, musíme vypnout požární hlásiče. Protože jak bude kouřit, tak aby to neřvalo, že jo? A tohle je taky dobrá zpráva, zejména pro nás, co děláme v televizi. V Německu našli půl roku starou mrtvolu sedící u zapnuté televize. Z hlediska People Metru ideální divák. A tady je iniciativa, která se šíří zejména mezi Ukrajinkami, které ji nazvali sexuální bojkot. A název toho bojkotu je Rusovi nedávej. Já se k tomu připojuju. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.